Dobrý večer, já vás vítám na tiskové konferenci po utkání Kingsma Království Sokoly proti MMCT 1 Basket Brno. Utkání skončilo 76-85 ve prospěch Brna. Nejprve bych poprosil trenéra Růžičku o pár slov. Děkuji za slovo. V první řadě já se vrátím úplně k posledním vteřinám. Samozřejmě spoustu lidí to může brát, že to je nesportovní, dohrávat za rozhodnutýho stavu 5 vteřin do konce. Ale vy nikdy nevíte, čeká nás ještě 11 zápasů a vy nemůžete vědět, jestli se s Hradcem nepotkáme třeba ve stejném skóre, ve stejném počtu vzájemných zápasů a pak bude rozhodovat skóre. My jsme byli před tímto zápasem 0-2 na zápase a minus 18 a díky poslední akci jsme stáhli 4 body a ještě jsme měli timeout, ještě jsme měli třeba střelu. A možná to bude znít hloupě, normálně bych nikdy nenavádal hráče dohrávat, ale prostě my hrajeme o přežití v kooperativa NBL a prostě pro nás je každý útok, každá obrana, každý bod dobrý a hlavně každý vítězství, takže teď budu hodnotit tu hru. Musím říct, že jsme změnili taktický plán, jak budeme bránit Peťu Stamenkoviče, změnili jsme matchupy od středy i pro nás, pro trenéry je to poučení a za to jsme rádi. Že ten plán A, který jsme měli, vyšel dneska, měli jsme ještě plán B a plán C a nemuseli jsme k ním šáhnout. Takže za to jsme rádi, protože jsme Stamenkoviče udrželi na dvou asistencích a to je výborný číslo. Takže za mě kredit hráčům, že věřili té obraně a z té obrany pak vycházela i docela dobrá energie v útoku. A dneska nám obrovsky pomohl Mikel Kirve svojí energií 9 doskokama, 19 bodama a troufám si říct, že byl důstojným soupeřem a nejlepší trošku lepší než Pavel Lošenský, který nás v minulém zápase hodně zlobil. Tak teď bych poprosil o pár slov trenéra Peterku. Tak já gratuluju k vítězství, naprosto zasloužený, vedli Star Cil. Já se taky krátím k tomu poslednímu okamžiku, kdy hráči přestali hrát a trenér Růžička běhne na polovinu skoro téměř do hřiště, nikdo si toho nevšimne, pak vykouzlí se nějaký diskvalifikující faul, takže já nevím, no, tohle to chápu, že dohrávají, na to se vůbec nezlobím, spíš nechápu, proč se nechají věci takhle, které tam neměly být. A to prostě jako je věc, jako není nás dvou trenérů ani hráčů. Další věc je, my jsme vstoupili naprosto prostě nekoncentrovaně do zápasu, první 4 útoky 0, Brno se chytlo, změnili obranu, hráli tvrdě, mastili nás a získali sebevědomí a v podstatě si zápas kontrolovali. Na konci se zdálo, že bychom mohli se štěstím ještě vyhrát, byli tamto a my si to hodíme do autu a Brno prostě po zásluze vyhrálo a byli lepší, měli větší vůli po vítězství a naprosto zasloužené vítězství. Díky. Takže ještě gratulaci ještě jednou. Teď poprosím Kubu Krakoviče o pár slov. Já taky děkuju za gratulaci. Já jsem dneska před tím zápasem cítil a z toho týmu, že prostě ne, že bychom nechtěli ty předchozí zápasy vyhrát, ale dneska ta energie prostě byla od začátku úplně jinde. Myslím si, že ty předchozí zápasy v tom lednu jsme měli špatný začátky, doháněli jsme potom, ale dneska si myslím, že jsme do toho zápasu dobře vstoupili, to nám pomohlo a furt jsme byli aspoň o kousek dopředu. Jak říká tady trenér, tak určitě nám pomohl Mikel. Davila hrál velice dobře aktivně, ale já si myslím, že to byla práce jako celého týmu, hlavně na obranné polovině, kdy jsme dostali před třema dnama doma 98 bodů a dneska 76 naše energie, ale v tom musíme pokračovat, protože příští týden nás čeká další kolo a dvojky a nechceme to nechat tak, jak to teďka v tabulce vypadá. Díky, poprosím Ondřeje Peterku pár slov. Tak začali jsme hodně špatně, my jsme, jak Brno změnilo obranu a my jsme prostě v útoku celý první poločas vůbec špatně půjčili balón, špatně jsme se uvolňovali kolem slon a pak byli jsme i rozhozený a vůbec jsme se nesoustředili a Brno vedlo asi o 10 bodů a pak celý zápas jsme vlastně tu ztrátu se snažili dohnat, skoro před koncem to bylo na 2 body, ale pak jsme zase udělali mi hloupou ztrátu a oni dali nějaký střely, proměnili trestní hody a dotáhli to do vítězního konce. My jsme si asi mysleli, že po středě, že to jednoduše zvládneme, ale nebylo to tak, jak musíme teď makat dál. Máme další zápasy a ještě 11 zápasů do konce a musíme to si sami odbojovat. To je celý. A gratuluju k výhře. Díky. A závěrem prosím o vážení lepšího hráče. Já bych zvolil Davala Robiho. Díky. Tisková konference.